Ahoj, tak jsem teď u své nejoblíbenější domácí činnosti. Jediné štěstí, že se u toho taky snad něco hubne. Když kupuju pan Havlíček, když jsem se s ním jako o tom trošku jako radila, jestli teda, tak mi poradil sušičku. Tak teď nevím, jak to teda tím je. Nicméně, víkend původně teda vypadal, že bude téměř bezdětný, takže byl. Ale říkala jsem si, že teda když mám ten čas, tak udělám něco do školy a jak si jsem to nestihla, protože jsem tady furt jenom něco žehlila a uklízela a takový ty nepodstatné věci. Ale včera jsem byla na hitu a teďka až teda dožehlím, tak za odměnu si sednu na rotoped, který je teďka zrovna za mnou a udělám si nějakých pár minut a ještě bych trošku poškadli power plate. No a pak vlastně s manželem nasedeme do auta a jedeme za dětma na venkov trošku, abychom dělali taky něco jiného. A navíc bude státní svátek, takže v pondělí asi jenom málo kdo jde do práce. Jinak malinko jsem naštvaná, protože jsem teďka za poslední, já nevím, asi 10-14 dnů nezhubla vůbec nic, naopak dneska jsem vážila o trochu víc. Takže tím pádem jsem trošku naštvaná a možná se to nějak pohne. Každopádně se chystám na kontrolní měření, tak pak dám vědět, jak to bude vypadat. Já doufám, že aspoň se tam bude dole zase. Tak se mějte.